Čau, já tě zdravím, moje jméno je Dom a vítám tě u nového formátu videí, kde si budeme rozebírat vždycky nějaký zajímavý témata a nějaký historický fakta a tak dále. Pojďme na to. Jako téma pro první díl jsme si vybrali Eminem a jeho kolaborace s Nike, aby jsem to nějak uvedl, tak Marshall Bruce Mathers III. Je americký rapper, producent anebo třeba také herec. Marshall je z Detroitu a je známý také pod jménami jako například Eminem, Slim Shady anebo dokonce Fire Marshall. Rapper tento rok bude oslavovat svoje 46. narozeniny, za svoji kariéru dostal nespočet ocenění, například v roce 2013 jako umělec roku. Nicméně my nebudeme probírat jeho kariéru a jeho život, ale koukneme se teda na ty spolupráce s Nike. Značka Nike je jeho nejoblíbenější značkou vůbec, i když vlastně za svoje působení v showbiznesu nosil například ty Adidas, tak se prostě vyjadřuje, že od malička Nike je jeho favorite of all time a celkově ty jeho kolaborace jsou jedny z nejvzácnějších vůbec. A některé ty releasy nebo ty spolupráce, které byly, tak některé byly na charitativní účely, některé jako nějaký doprovod k novým albumům nebo k biografii a tak dále. Vše začalo roku 2003, kde byl Eminem přizván, aby byl součástí Artist Series od Nike, kde byl například i Pharrell Williams, který dělal model Nike Dunk High. Eminem tehdy použil siluetu Air Max Burst, která v té době byla jeho nejoblíbenější a pojmenoval jí Air Slim Shady. Celá ta bota byla dost taková minimalistická, nebylo na ní nějak nic převratného, vlastně kombinovala jenom šedivou a bílou barvu, však byl z nějaký broušený kůže, z meše a kůže. Vlastně jediný, co přidávalo nějaký zvláštnosti na té tenisce, byl tag na jazyku, kde bylo napsáno i zmiňované Air Slim Shady a na vložce bylo písmeno E jako Eminem. Pokud se ptáte na momentální cenu téhle tenisky, tak je to něco okolo 13 000 korun. Je to cena, za kterou jsem našel, byl dokonce i deadstockový, ale samozřejmě záleží od velikosti a tak dále, protože si myslím, že spousta velikostí už ani neexistuje, protože je dostal nějakýho kamarád, obnosil je a už skončili třeba v koši. V roku 2004 se Eminem pověnoval svým kamarádům a své rodině a vydává 3 páry Air Force Low, vlastně který byly jenom Friends and Family. A přitom 2 z těch párů jsou vlastně úplně stejný, co se týká barevné siluety, kombinují bílou, černou a šedivou. Na těch prvních je na zadním panelu logo Shady Records a na mudguardu vepředu je opět Ečko, jako Eminem. No a na tom druhém stejnobarevném páru je vlastně na zadním panelu jenom Encore, což je jeho album. Nejzajímavějším ze všech těch 3 párů je asi ten poslední, který je celobílý, opět na zadním panelu je Shady Records a mají IC podrážku, což tomu dělá takový zajímavý twist, protože v té době ty IC podrážky nebyly vlastně až tak častý, ale nejzajímavějším prvkem je vložka, vlastně na té vložce v té botě jsou vyobrazeny například 50 Cent, jeho crew D12, což bylo se skupení 12 rapperů z Detroitu a prostě celkově zbytek jeho crew. Cena tady těch 3 tenisek je v podstatě nedohledatelná, jelikož to bylo teda jenom Friends and Family, neměli nastavený ani žádný retail. Samozřejmě se může stát, že někde v nějakém resell storeu se objeví, protože nějaká zmije z jeho kámošů je prodala. Můžete se kouknout na eBay, jestli je najdete. Nyní se posuneme do roku 2005, kdy vzniká jeden z největších grailů. Je to kolaborace Air Jordan, Eminem a bylo to opět k albumu Encore. Tenisek bylo přesně 50 párů, většina z nich byla rozdána mezi kamarády a rodinu a nějaký zlomek šel do nějakého public releaseu, který byl v podobě kontestu. To, co na botě nejvíce zaujme, je nejspíš svršek z modré broušené kůže, dále tam jsou pak nějaké doplňky v černé a šedivé barvě a úplně detaily v červené, například jako tkaničky, anebo branding Eminema a vlastně nápis Encore, který je na heel tabu z vnitřní strany a na jazyku také z vnitřní strany. Tenisku dnes seženete za nějakých 30 000 dolarů. Těžko říct, jestli to stojí za tu cenu, napište nám do komentáře, kdybyste měli 30 000 dolarů, jestli si tu tenisku koupíte. V roce 2006 se umělec opět spojil s Nike, tentokrát na Air Max Charity Series, které byly určené pro charitu, respektive ten výtěžek z těch tenisek byl určený pro charitu. Celá ta série obsahovala 8 různých modelů Air Maxů a všechny byly limitovány na 8 párů. Jak už jsem říkal, celá kolekce obsahovala 8 modelů, a to konkrétně
Air Max 1, Air Max 90, Air Max 93, Air Max 180, Air Max 95, Air Max 97, Air Max 360 a Air Max 2003. Nebudeme si rozebírat celý ten pack, ale nejvíc zajímavý z toho jsou asi ty Air Max 1, který měly vlastně barevnou schému inspirovanou týmem Detroit Pistons, což znamená, že tam byla modrá, červená a bílá. Ale za celou tou botou je větší příběh, protože ta bota byla věnována Eminemovi nejlepšímu kamarádovi Big Proofovi, který byl i členem D12, který ten rok byl bohužel zastřelen a zesnul. A bota byla doplněná o Big Proofův obličej na backtabu a na tomhle archivním páru, který můžete vidět, Eminem ještě dopsal Big Proof and D12 forever. Všech těchto 8 tenisek se teda prodávalo přes nějakou aukci a vlastně výtěžek z toho šel na Marshall Mathers Foundation, co už jsem říkal. V roku 2008 se Eminem a Jordan Brand opět spojují, tentokrát na modelu Air Jordan Retro 2, který v té době byl opět Eminemův oblíbený nebo nejoblíbenější z té řady Retro Jordanu. A co je zajímavější, je to, že Air Jordan 2 byly jeho vůbec první Jordany ever, když byl malý dítě. A celá tahle teniska trošku sloužila jako pomoc ze strany Jordan Brandu při vydávání jeho autobiografie The Way I Am. Teniska kombinuje šedou broušenou kůži a černé kožené prvky, plus na těch černých kožených prvkách jsou nějaký Eminemovy texty v bílé a červené barvě. Další signature prvek, který se na botě objevil, je opět písmeno E na jazyku. Teniska byla limitována na 313 párů jako pocta jeho městu Detroitu. Kdybyste v tom neviděli spojitost, tak 313 je oblastní kód pro Detroit a přesně tolik párů bylo vyrobených. A teniska releasovala online přes Air Jordan Flight Club, který už bohužel neexistuje. Rest in peace. V roku 2015 líknul další model, opět Air Jordan 4, ale mezi tou kolaborací, teda mezi těma jménama v té kolaboraci se objevilo ještě jedno zvučné jméno a to byl Carhartt, který se postaral o materiál na těch čtyřkách. Bota byla opět prodávána skrz aukci a výtěžek šel na Marshall Mathers Foundation. A abych to doplnil, tak pár párů bylo vypuštěno ještě tenhle rok, nějak na začátku, jestli se nepletu. Myslím, že to byl fakt úplně minimální zlomek a lidi se mohli zapojovat do reflu tím, že si kupovali refl tickets za $10, ale fungovalo to i tak, že si dával nějakou cenu za ten lístek a vlastně čím víc si dal za ten jeden, tím víc jich dostal nebo větší šanci si měl, úplně nevím, jak to fungovalo, ale bylo to zase skrz eBay, takže většina normálních lidí ryb. Teniska je dost jednoduchá, kombinuje černou a bílou barvu, není na ní úplně nic zvláštního, krom toho materiálu a na backtabech je velký Ečko a na druhý je vlastně taková ta stará hokejová maska, jako nosil Jason z pátek 13. Tuto tenisku dnes najdete většinou v resell shopech s cedulkou $20,000. Jestli to za to stojí, dejte mi vědět. Dejte mi vědět, jestli se vám líbí víc ty první čtyřky nebo ty nový, to bude lepší. Já ti děkuju za pozornost, doufám, že se ti tato série líbí. Máme pro vás nachystaných dalších x zajímavých témat, takže napiš mi komentář, sdílej, lajkuj a určitě nezapomeň odběr, protože když dáš odběr, tak ti nikdy nic neunikne a budeš moc koukat na takhle hezkýho kluka, jako jsem já.